Tak, Rigolí, první kolo. Láďo, lehký údery. Přední. Nepad. Z dálky, Láďo. A na prsa, je malej, tak na prsa mi říkám. Tak. A začni kontr. Kontr začni. Rovnej kontr, Láďo. Kontrák. Tak. A zadní zvedák tam měl být. A z dálky, Láďo. On přijde. On přijde, Láďo. A přední. Přední jenom. Tak, Láďo. Lehký údery, Láďo. A přední, hop. Tak. A na prsa, Láďíku, míř. Tak, ale nelez k němu, Láďo. Z dálky. Z dálky, přední, přední. Nepadej, Láďo. A kontr. Láďíku, Láďo. Láďo, když vylídne, tak kontruj. A nikam se nežeň. Tak, krásně přední. Tak a kontr. Povolíš a kontrák. Tak. Tak, to je ono. Nestráníku, pojď. Tak. Tak, to je ono, Láďo. Ještě jednou. Přední, hop. Na prsa, ale, Láďo, on je malej. Na prsa nikam míř. Na prsa. Tak, to je ono. Kombinuj. Tak, jako, Láďíku, ten křižák. Na tu přední dáš křižák a pak hák. Tak, to je ono. Aďo, nechtěj zapíjet. Lehký údery. Cíla! To je... Kdyby jsem ten byl vyštál. Aďo. Sekundanti z ringu. Aďo. Ruce nahoře, Láďo, ruce nahoře. Láďo, ruce nahoře. Tak. A lehký údery. Lehký, Láďíku, pinkej a na druhou stranu se toč. Na druhou stranu. Tak. Na druhou stranu a děláš ty přední. Hezky, Láďo, hezky. Tak. Ruce nahoře, ale. Ruce Aďo, a nahoře. vytlač ho z toho středu. Buď ty ve středu. Vytlač ho. Potlač ho. Levá, pravá. Láďíku, vytlač ho. Levá, pravá. Lehký údery. Láďíku, lehký údery.
to je ono. Je tam na spodek, Láďíku. Ale musíš pomalu na hlavu a pak ho tam toho zvedáka. Lehký údery. 3 údery. Přední, zadní, přední na hlavu. A pak toho zvedáka tam dej. Otoč ho. Tak. Hezky, Láďo, hezky. Otoč ho, Láďo. Spotky, Láďo, spotky. A co je? Láďíku, neper se s tím. Láďíku. A teď zadní, přední, zadní. Tak. Láďo, bacha na to, on ti. Láďíku, a z dálky. Je menší, mír sníž. Měř na prsa nikam. Nahoru, šnáhodně všechno. Na prsa, Láďíku. Tak, to je ono, to je ono. Nejeb se k němu. Láďo. Tak. Přední, to ti stačí, Láďo. A kontr. Závěr, pojď závěr. Ty si dám tady pantofle. Sekundanti z ringu. Ring volný, třetí kolo. Už mi triko. Teď kontra, Láďíku, neper se s tím, lehce. Vyčíslim, vypinkej ho. Tak, Láďíku, tak. Hezky, Láďo, hezky, hezky. Klidu, ale. A ty stojíš ve středu. A teď tam měl být kontr. Tak, a ne, povolíš a je tam ne trojka. Tak, drž ho. Pozor na to. Láďíku, přidrž se ho už. Se tím nebej tam. Po druhý tak on taky stopy, vole. Tak. Sedíš, to je ono. A povolíš a kontr. Tak. Tak, to je ono. Tak, Láďíku, tak a kontr, je v píči. A kontr ještě, je v prdeli, Láďo. A teď! Tak. Láďíku, na spodek, od spodky začínej.
začínej. A teď děláš kontra, ten zvedá. A teď, povolíš. Podek na díku, ten zvedá tam jde. A teď, to je ono. Tak, a je tam ruky. Dělej. No. A ten zvedá, Kláďo. Tam nejdu. Josef, to. Sekundanti z ringu, závěrečné čtvrté kolo. Prosím. Piču to. Láďku, před ringu a jenom před. A spodek. Láďku, tak. Spodek. Láďku, když se ti tam. Tak. Hezky, Láďo, hezky, ještě jednou. A to je ono, a na ty spodky. Když se ti tam, teď, když se ti tam postaví, tak tam pohod. Láďku, když se ti tam postaví, tak se vykloň. Tak. To je ono, ještě jednou. A je zabitý. Tak, to je ono. Dělej, a opakuj to. Ještě jednou, pojď, pojď. A z druhé strany to zkoušet, za ním zvedákem. A teď povolat kontry. No, za něho zvedáka. Láďo, ten spodek. Ty zvedáky tam jebe. A nemusíš takový bomby. Ahoj. Zvedák, ne, na co čekáš. Zvedák, Láďo. Láďku. Nenosíš zvedák, Přileky údery na hlavu. Přileky údery na hlavu a ty dva zvedáky. Velí zpraví. A teď. Láďku, když se ti tam překlo. Tak. Fotky. On se ti tam předkolí, Láďo. To je ono. ještě. A víc ale. Kolik je tak, cirka? Honzo, kolik je tak? Láďku, a minuta, dělej. A ty spotky dělej, Láďo. Minuta. No, Ještě jednou, pojď, Láďo. Kouzí se, pojď. Ještě, pojď. Je tvůj, pojď. a teď. Ten krok dozadu a vrátí se s úderem. Tak, Láďko, pojď, ještě, kouzí se. A hned, Láďku, ještě toho zadního háka tam musíte. Tak.